Nevím, proč mají takový tendence jako označovat si přesně místo dopadu. Amatéři. Tady s náma nikoho nevidím. Jo, Johnnyho aspoň jeden. Jo, z druhé strany kostela. Mám tady auto, když tak mě. Ty vole. Kose je dostal, ty vole. Kose je upad spíš, vole. Kose je trefil střížku, ne? Brde. A nebo ne? To je čurák, já mu dal jeden plení motiv. Já nevím, že tam na něj čekáš, vole. Já jsem chtěl první díl. Kde? Už tam mrtvej. Dostalej. Není to? Mhm, má elbu. Tak, já mám SS-ku. Do toho nejdu. Já mám brokovnici. Já jsem tady jednou. Tak to máš větší šance, než já. Někdo tady ven, co? Kde? Venku jsem slyšel kroky. Jestli jsem to nebyl. Nelez po koberci, tak jsi to nebyl. Ne, nelez jsem po koberci. Tady blízko. Hnedka z toho zdi někde. Ne, napravo. To ne, já volám čuráci. To jsi ten chudá kupe. A ten modrý šel. Ty vole, tady někdo šel tudy, vole. Takhle. Jo, tady někdo je tam. Ty pičo! Já ho... Ne! Ty vole, ty pičo! Ty pičo, tady byl. Říkám, že tu je, kurva! já jsem chránil Joseho vlastním tělem, vole. Já jsem se tam nepodíval, ani. On mi ujel? Mhm. Ty zbabělec. Jak zbabíl, jak to máš vidět. To jo, ale já jsem tu sám, bojím se tu. A v tom jeepu je, vole, nějaká, nějaký drát, vole. Z toho čemu, ale nevím, jestli tím chci je. Tam je ptáka, vole. Ty vole, to je krypto! To je zlo, vole. Jsem mu malem přejel. To je koko. Ochuta. To je koko, vole. Jseš v cajku? Ne, vole, to je jivý ďábel, vole. Tamhle je bugina, vole. Ale by mohli být díky, ne? To tam nespouní ještě, ne? Jdu blížit? Spawnuje se tady? Nevím. Kdybych byl opatrný. A ti ukážu, jak se to dá u nás v kraji. Ne? FBI! Píče, vole. Ale tady je AKčko, aspoň něco. Jo, na AK. Tam se to vcílí, kám. Ano. Nepoběžíme druhým směrem? Já si myslím, že moc na výběr nemáme, vole. Auto? Dostal hity. Ten už tě nezachrání, kámo. Už jdeš sednout, nebo ne? Já jsem si tady bral M16, o který jsi mi neřekl. Dropu není nikdo. Aha, docela blízko. Za stromem, za stromem. Offlay. Dobrý, po mě střílí, vole. Jeho kamarád. Ten noknutej. Je zlatým senem, 235. Já nevidím. 235, dostanem. 235.
je to brá hlava. No, myslím, že si náboje od něho. Ty jsem bral, vole. Hlavy. Sorry, já jsem byl za horizontem. Pane. Vzal toho Oscara možná. Čas? Máme. Málo. Co jsem se, co to bylo? Harko auto, ne? Já vidím toho Oscara, ale... Já vidím týpka. Já vidím týpka, vole, hlavně. Kde? On teďka zaběh tamhle Northwest. Jo, vidím ho. Jo, kdo tam je? Ten na ně. On mě uvidí krásně, víš? Já už jsem si říkal, kam to lítá, vole. No, tady to dobře pít. Hm? Proti jich je kopter. Ale nějaký kromě. Ale je to dobrý. To je ještě horší jak já, jo? Ten je hodně špatný, je tam vpravo, vidíš ho? Za tím šutrem, ne? Ne. 9-20, ne? Není. Tam za nima kamerama, no? Jako pravo, já už říkám, za tím šutrem. Dobrá. Dobrá, heda. Teď se na sebou zamyslí. A nebo taky ne. Oh. Oh man. To je hedař, vole, to je hedař. Já to na něj vystarou. Oh. Doufej. Jsou to pořád dva, bo. Týpek mýka vpravo, víš ho? Vpravo. Je to žere ta textura, nebo co? Ne. Je, tam jsou tři. Je, ty dva tak šli dozad. To je špatný, no. Já stojím, vole. No prdele! Ha! Lepší důležitý pozici si nemohli. Nebejte tady. Nebejte tady. Já jsem třeba healou, vole. To byste. Půjde doprava, ne? Půjde na blízko. Jo. Jo!
god. To je zabiják! To mě poser, vole. Tak to se ještě mají.